No a jestli to ještě vůbec jde, a ono to jde, tak ten večer prostě jde pořád nahoru a vrcholí. A máme před sebou dva hlavní zápasy. Dva hlavní zápasy, ve kterých se můžeme těšit na skutečně fantasticky vyprmované duely a duely, které mají obrovskou důležitost. A tady přichází muž, který měl znovu problém s váhou, daleko menší, nakonec co dal? Přesně na gram, jak se říká, o hodinu později. Jeremy Chrisley Gimble. Je tady už 4 dny. Byli jsme za ním, respektive Paolo v Coloradu, natočil s ním nějaké věci. Jeremy si znovu nechal trošku narůst další vlasy. Ale musím říct, že jsme trochu víc poznali díky tomu jeho background a nebude to mít Melon dnes vůbec jednoduché. To... Ale těžko dělat předpovědi, protože samozřejmě dnes už jsme se několikrát přesvědčili o tom, že to vůbec vlastně nemá smysl. Tak uvidíme, do jaké míry jsem poučil z toho prvého zápasu, v ktorom, keď mám pozrieť na ten prvý zápas ich, tak v podstate tam nemal Miloš snáď chvíľku, že by dominoval. On bol pod neustálým tlakom, či v stand-upe, čo ma prekvapilo, ako mal Gimble silu, keď ho zviazal, držal na tej zemi. Čiže z toho vychádzame, z toho prvého zápasu, tak som veľmi zvedavý, čo si pripravili na tento druhý s Andrem Nightnersom, aby sa pripravili a dokázali ten zápas vyhrať. Ja sa na ten zápas veľmi teším a tiež si myslím, že to bude mať veľmi ťažké, pretože Gimble je v hlave určite nastavený na víťaznej vlne, verí si, on si veril aj pred prvým zápasom, tak máme sa na čo tešiť. No to rozhodne, Jeremy je nastavený, už sa mne ptal na další zápasy a říkám, počkej, zítra je turnaj. Ne, jako to je hotová věc. No a Jarek Nohavica, Miloš Petrášek ví, kterou notu zahrát. Naladený vyzerá výborně. Fungujeme, my Jarka milujeme a Miloš zvolil tu nejlepší možnou nástupovku. Ale tohle je jiný Miloš Petrášek, když šel na první zápas s Gimblem, díval se do země, neusmál se, byl příliš pohlcen možná atmosférou zodpovědností. Já jsem velmi překvapený, jako uvolněně vyzerá, on si užíval ten nástup. Ak je takto nastavený v hlavě, tak je to paráda a je to hlavní předpoklad k úspěchu v zápase. Já jsem s Andrem mluvil ještě včera večer, bavili jsme se o tom, jak na tom, samozřejmě mluvíme spolu strašně moc pořád a zajímá mě, jak jsou na tom borci, jak se cítí a tak dále. A Melon v posledních týdnech nebyl úplně ten Melon, kterého znám, ale ten poslední týden to bylo úplně něco jiného. A teď se těšíme na tenhle zápas. Takže máme to tu, Miloš Petrášek, Jeremy Gimble, 2 odveta, posledný oktagon, oktagon 10 vyhral Jeremy Gimble a Miloš Melon Petrášek je odhodlaný a presvedčený o tom,
že mu túto porážku dnes vráti. Dámy a pánové, toto je hlavní předzápas turnaje OKTAGON 11. Polotěžká váha do 93 kg, 3 kola po 5 minutách. Pojďme si představit oba muže v odvětě, kterou jsme mohli vidět před několika měsíci. Modrý roh, 27 let, 183 cm, 93,5 kg na váze. Shinky Thai Slaughterhouse Gym. Po trenérem Dylanem Stubblefieldem a Ernestem Kimballem. 24 zápasů, 16 vítězství, 8 porážek. Bývalý šampion FFC a veterán UFC. Za Spojené státy americké v modrém rohu Jeremy Grizzly Kimball. Červený roh, 25 let, 188 cm, 93 kg. Reinders MMA team pod trenérem Andrej Reindersem a Michalem Zubem Novotným. 15 zápasů, 11 vítězství a pouze 4 porážky. Za Česko v červeném rohu Miloš Melo. Naším rozhodčím v oktagonu je Pavel Touš. Fighters, 3 round, 5 minute, unified rules, fight active, fight fair, okay? Touch gloves, good luck. Není potřeba přibližovat atmosféru, ta je naprosto dokonalá. Teď, aby byl dokonalý ten zápas. Což si samozřejmě přejí obě strany, ale pouze jedné to nakonec vyjde. No, naskočený round kick, to asi Andrej Reinders nevidí úplně rád. Znamená to pohodu, ale taky možná ne úplně dobré strategické rozhodnutí. Pokus o takedown, ale Miloš to naštěstí dokázal dotáhnout. Tohle bude se střídit. Odrazit se nohama od protiva, absolutní kontrola nad tím pohybem. Miloš je tam, kde chcel být, je v sajdě. A polomanko. Ukazuje svoji dynamiku a svoji sílu, krásně taky použil pletivo. Krásný svýb od Kimballa, kde sa dostal hneď do hornej pozície. Petrášek mu zvezuje ruky, aby nemohol rozputať ground and pound. No a atmosféru v hale stáť ani netreba komentovať. Grizzly bez problémů kontroluje ten Halgard. Na moc se zatím nepokusil nějak moc stávat. Hraje to na to, že by mohl rozhodčí zvednout ten relativně neaktivní akt, který se teď odehrává v oktagonu.
Vidíme zatiaľ. Kimball skúša krátke lajke zasa toho halfguardu. Petrašek sa ho snaží zväzovať, držať čo najbližšie pri sebe, aby nemal možnosť sa napriahnuť do nejakého tvrdého úderu. Máme zatiaľ z toho trochu takú patovú situáciu. Myslím, že by to šlo už zvednout, že už to je relativně dlouhé. Diváci tleskávají Malona, který se zkouší Kimbla zbavit a alespoň se mu podařilo dostat do gardu. Minuta 20 do konce prvního kola. Petrašek sa stále snaží zväzovať Kimbala, nechce mu dovoliť naprah do nejakého silnejšieho úderu. Ten si ide ho potlača na pletivo, kde to je vždy veľmi nepríjemné, ale teraz by sa do situácie, v ktorej by sa mohol Petrašek postaviť, a aj to robí. Majky. Ten nízký low kick pod koleno, který tak překvapil Melona v prvním zápase. A teď 11,500 tlačí Melona dopředu. No posledných 10 sekúnd prvého kola. Pekné. Krásny ducking cez side stepem a ešte úderem. Uvidíme druhé kolo. Sledujú Melona celou dobu a vy také v záběrech. Úplne v klidu a v pohode sa mi zdal. Psychicky, fyzicky. Vyzerá byť nastavený a pripravený výborne. Ale nenechme se mát, kdo vyhrál první kolo, to je otázka. No. A Kimball byl po většinu času v dominantní pozici. První takedown tam doručil Petrášek, dostal se do výhodné pozície, do toho sideu, ale keď to zobereme na nějaký časový úsek, tak určitě větší kontrolu na zemi mal Kimball při tom jeho takedowně a kontrole. Pozbuďte oba borce do druhého kola. Možná to bude o tom skutečně, kdo dokáže lépe připravit pozici pro takedown a kdo dokáže být v té horní pozici dominantní. A pozor, když mu šly fantasticky nohy, Roš naznačil takedown, vrátil se s levým hákem. Naloženie Petráška dopredu. No, už hodně věříte přední ruce a jakmile dává úder, tak tu hlavu dává dozadu, aby na něj nerošáhnul Jeremy. No, treba povedať, že z tej prednej ruky tie najlepšie údery, zatiaľ najpodaranejšie, v podstate urobil z ústupu a z osajstepu. Zareagoval na akciu Kimbala.
Ten Kimball je absolútne nečitateľný, to človek netuší, čo. Výborný low-kick, hodne tvrdý. Tak teď oba zamknutí vzdálenosti, kde se to ani jednomu nelíbí a je to Kimball, kdo vystřelil po Petráškovi, trefil tak na půl a strašnou sílu v té dynamice, když netrefí, tak Miloš je úplně zahodí a to má Miloš teď kolik, 101, 102 kilo a pěkně připravených. To ma na ňu ľudivo, ako hovoríš, on si len tak postáva a zrazu z ničoho vyštartuje. Je tam rýchlosť, je tam sila. Á, krásne ponorenie. No ale to obrana. To výborně pustila, znovu dokázal dát levý hák. Ruka pracuje výborně, jsme v polovině celého zápasu možná a určitě druhého kola. Kimball vyzerá, jako by nehával aktivitu na Petráška, že nech něco vyskúša, dá nějakou kontru, zatím mu vyhovuje taky statickejší štýl boja v tomto druhom kole. Dobrá přední, znovu od Miloše. No, že jestli něco, tak Jeremy má také obrovskou výdrž. To ukazovali v UFC, kde bylo těžké vypnout. A teď pozor, ten zvedák byl hodně těžký. Tvrdý, dobře trefený mezi ruce. Low-kick, ta přední noha už je taky okopaná na obou stranách. Je zajímavé, že tentokrát Kimball nekope moc ten calf-kick, ten nízký low-kick. Výborně si povolil před tou levou, věděl o ní. A znovu trefil pravou, a znovu, pozor, Petrášek je v obrovských problémech. Naprosto stejný průběh jako v Praze v prvním kole. Utekl z gilotýny, dokáže se ale postavit. Kimball ho nechá. Chce boxovat. Miloš teď má nějaký čas na to, aby se dostal zpátky na nohy, 40 vteřin. Teď je potřeba se vyskákat a spíš být defenzivní, nikam se netlačit. No, ale to Kimball ukázal, jak si neskutečně verí. Měl trápeného Petráška na zemi. A nechal ho, nech se postaví a budu pokračovat dále stand-up. Tím pádem mu dal aj šancu na nějaké rozdýchanie toho tvrdé úderu, který trafil. Jeho trenér Dylan na něj křičí, že má jít dopředu. Mimochodem jeho trenér zápasil s GSP, takže to je opravdová legenda. Muž, kterého chcete mít ve svém rohu. Posledních 10 vteřin. Kimball perfektná obrana proti takedownom. A keď si myslím, že tento byl od Miloša taky nepremyslený. No, byl to víceméně hodně defenzivní takedown a kolo pro Kimbla. Určitě ano. Myslím si, že takedown, pri ktorom nezamestná Petráše Kimballovú hlavu nejakými údermi, nemôže mať úspech. Takovo to ukázal tento posledný takedown. Kimball to vysproloval, úplne v pohode ukontroloval. No uvidíme, čo nám prinesie tretie kolo. Môžeme pozrieť. Zábery druhého kola. Šílená pravá. Další soud. Jdeme do třetího kola, dámy a pánové. Pozbuďte své ovoce! Tato. Tam to padlo zasa vo výmene. V podstate sa opakovalo to isté, čo v prvom zápase.
Všechno se připravuje na takedown. Všechno to má směřovat k tomu, že Miloš vezme Jeremyho. Dolů, trefil dva krásné údery, ale Kimble má hlavu ze železa. Proběhneme se k pletivu, ale Kimble fantastická stabilita. Kontroluje to Andrew, tam vytiahuje Petraška. Nevedel, že to stačí pustiť, lebo tam už by tiež tak úspechu neviedla. Bude sa musieť pokúsiť o ďalší takedown, ktorý by mal byť úspešný, pretože tam to vyzerá, že zatiaľ jediná cesta k úspechu, ako poraziť Grizzlyho. Tvrdý low kick. Je dostatek času. 3,5 minuty. Ale těžko říct, jak dopadlo to první kolo na scorekartě, nicméně máme všechny důvody domnívat se, že to může být 0-2. Tvrdá levá, znovu. Melon to trefuje čistě ty údery, ale tvrdé koleno, které teď inkasoval. Zkouší vytočit hlavu. Melon výborně ubránil. Tenhle pokus o gilotínu. Tyhle kladívka by mu neměly vadit. Andrej Reinders křičí, stáváme. Melon je připraven na to, že Kimble tam má naloženo na to koleno. Jakmile se postaví, tak to tam určitě bude chtít dát. Je to nebezpečné teď stávat zároveň. Má to tam před nápitou, no, a už to a tam to ono. Ale dokázal si to pokryť. Jeremy na fyzice pracoval, o tom žádná. Jsme lehce za polovinou posledního kola. Ne, přestřelka, tam nemůže Miloš možná vůbec vyhrát. Tam je prostě Grizzly až sadisticky lepší, dobrý a nevadí mu žádný úder. Neměl si v těch prestrokách verí. Mal by se tam pokusit Petrašek dát nějaký ten takedown a ukontrolovat toto kolo dokonca na zemi. Slyšíme to tady z rohu, musíš dát ten takedown, musíš. A pak pracovat, ground and pound, blocky. Dobrá zadní. To kolo klidně může být pro Miloše. Ale stačí to, to je otázka. 90 vteřin, ještě není nic u konce. Čakáme na ten takedown, který mu nepretržitě jeho roh radí. Aby ho urobil. Tým by určitě strhol rozhodnutí tohto třetího kola na svou stranu. Další čisté údery a Kimble znovu stojí jak zařezaný, to snad není možné. Jak Rocky z Colorada, prostě vůbec mu nevadí, že ho Melon natrefoval tím nejlepším, co má. Singlet, tohle by mohlo dopadnout. Ne. Tak druhý singlet, pokus na druhou stranu. Ale Kimble je hbitý a velmi dobrý, ten wrestling mu prostě jde. Další dobrá přední od Miloše, fantasticky, z ústupu. 30 vteřin. A musí dát do toho všetko vyskúšať ten takedown, ten by bol rozhodujúci v tomto kole. Ak by sa mu podarilo. On treba to skovať za nejaké kombo, pretože len taký útok z ničoho Kimball pekne vidí a ustraží si to. 14 sekúnd. A Kimball sa pokusil o takedown. Veľmi chytré od nej. Protože to kolo má posledních 5 vteřin a podle mě Petrášek jej získá. Ale kdo vyhraje na body, to je otázka, kterou budeme řešit v následujících desítkách vteřin. Kdo to byl?
Druhé kolo Jasně Kimball, třetí záměr Petrášek. Ale to je otázka a první je ve hvězdách. No, tak teď to bodovým nezávidím. Někdo tady bude hodně zklamaný a... možná i uražený, možná protestující, ale to všechno k tomu patří. Fantastický zápas. Když nic jiného, tak ta noční mura je pryč. Melon si dokázal, že má na tuhle úroveň, že se s ní dokáže měřit a možná, že dokáže vyhrát. A ještě zpomalené zábery, čisté údery od Petráška, odmelil Kimball úsmevom. Naozaj je to húžva, ktorá toho vydrží veľa. Dnes bol aj výborne fyzicky pripravený. Stal celé tri kola. Na konci bol veľmi dynamický v tých sprouloch, v tej obrane proti Petraškovým útokom. Sám som zvedavý, ako to rozhodnú bodoví rozhodcovia. Uvidíme to za krátku chvíľku. Borci do středu, dámy a pánové, bodoví rozhodčí viděli průběh tohoto zápasu takto. 29-28, 29-28, 30-28, 30-28 a 30-27, 30-27. Vše ve prospěch vítěze, kterým se stává na body Jeremy Grizzly Kimball. So, Jeremy, again, you won that fight, but it was a completely different one. Tell us true. I came in better shape, and I wanted to show I can go three rounds, and I figured why not test it out with Milos, who's tough as fuck. Excuse my language. Přijel jsem v daleko lepší formě a musím říct, že on mě pořádně protestoval moji bradu a je tvrdý jako blázen, když to lehce zjemním ty slova. He hit you very hard with his left hand mostly, but you didn't feel even dizzy, even shake. It's unbelievable about your chin. Yeah, that's why they call me the Grizzly, man. I'm going to take a hit, keep coming. I'm the baddest gunslinger in the West. And if Attila Vey wants to fight for the belt, let's do that. Let's do it! Ptal jsem se na tvrdou bradu a Jeremy říká jo, proto jsem Grizzly z Colorado. A jestli chce tady někdo zápasit, a konkrétně Attila, o titul, tak pojďme na to. So... Tell me one more time, if I got it clearly. You just ask for a fight with Attila Vek. As long as it's for that shiny octagon belt, then let's do it. Stejně tak dlouho, jako bude zářit tenhle ten pás oktagonu, tak pojďme na to. Attila Vek. So I will interrupt that interview and I will ask Attila if he's agree. Yeah. Attilo, slyšel jsi asi sám, Jeremy tě právě vyzval souboj o titul na 5 kol po 5 minutách, o titul v polotěžké váze organizace Octagon. Slyšel jsem Ondríku všecko. Ještě Jeremy má to, že predbehol skorej, lebo prisahám, modlil jsem Miloškovi, že vyhrá, on je moje bráško. A proste nie som taký typ, kto by vyzýval a takto, ale naozaj zo srdca chcem ho pomstiť a ukázať, že kto je to šéf. Tohle je sen každého matchmakera. Tenhle ten zápas domluvil sám a má sám o sobě velký příběh. I'm just
will translate what Attila said. I want to revenge my friend because Miloš is my friend and I want to revenge him. So I agree. We will fight for the belt with you, Jeremy. So you are satisfied? Yeah, I just want to say hi, Mom. Hi, Brittany. Hi, Ariella. Dad, this is for you. I'm coming back home. Jeremy Grizzly Kimball, vítěz tohoto zápasu. Ale zatímco dva si domlouvají zápas, tak ten, který dnes předvedl fantastický zápas, stojí opodál. Miloši, já myslím, že ať se budeš dívat na tenhle ten zápas jakoliv, tak ta noční můra je pryč. Ty jsi předvedl, že na tuhle tu úroveň nejen, že máš, ale že jsi lepší, než je tahle ta úroveň a že půjdeš znovu dál, alespoň mých v očích. Jak jsi viděl ty sám ten zápas? Co rozhodlo? Jo, já nevím, tyjo, jako já se takhle se nedokážu na to, já se na to podívám, tak uvidím, ale je dobré, je to dobrý soupeř a prostě já jsem chtěl jít s dobrým soupeřem, jako nechtěl jsem tady porážet jako kluky, který za to nestojí. Je to prostě dobrý zápasník, jako nedá se na to nic moc říct, prostě je prostě lepší než já, no, to prostě se stává. Co nefungovalo v té taktice, že se ti nepovedlo vlastně doručit to, co jsi sliboval, že Jeremy zatím vůbec neviděl? To já nevím, tyjo, jako já ten zápas vidím jako dvě minuty a byl konec, víš, jakože nevím, nedokážu si představit ani, nevím, jestli to bylo na tři kola, nebo mě ukončil dřív teď, popravdě. Bylo to na tři kola, byl to fantastický zápas a pořád si myslím, že jak tahle ta arena, tak všichni tě máme rádi a věříme, že další zápas bude vítězný. Miloš Melon Petrášek. Playing, we're coming out, guns blazing.